A kdo jsou vaši první čtenáři? Komu tak důvěřujete? No, bývali studenti většinou, to bývají v rodině ani ne, tam to literární zázemí moc nemám, ale ty, které jsem učil tady na Slovaňáku, no to už je v literární historii zavedeno jako pojem Královopolský okruh, s těmi se setkáváme, že? Víceméně pravidelně, ne už tak husto jako kdysi, že? Ale přece jenom, tak ti asi nejspíš, Robert Fajkus asi nejčastěji je ten, kdo to čte. A teď Jiří Trávníček, ta kniha, kterou jsme spolu namluvili, kniha rozhovoru nás ještě víc spojila, než jsme byli spojeni předtím. Takže vy jste si takhle vychoval svoje kritiky. Jo, a jiní lidi mi řekli, jeden básník, takový trošku řevnivý, pradávno, neřeknu, kdo to byl, mi říká, víte, ty to máš dobré, ty si vlastně vychováváš své čtenáře, jako studenty.